Dnes už spousta lidí používá duchovní nástroje jako meditace, modlitby, přání, afirmace, mantry a dobře zná, jak správně vysílat signál vesmíru. Nesmí obsahovat zápor, protože slovo ne je pro náš mozek v intuitivní rovině neúčinné. A teď si uvědomte, že jedno z 10 přikázání, které 2000 let projektujeme do vesmíru, je nezabiješ. Možná proto svět vypadá tak, jak vypadá. Jsem Luška Matoušová a jsem s mým mužem Ivanem nadšeným bořičem mýtů, které máme zapsané ve svých hlavách úplně všichni. Když se něco dozvím, co mě praští do hlavy, tak to okamžitě předávám dál. A já vám děkuju, že nás sledujete. Kdo skutečně zná zákon vesmíru o tom, čemu věnuješ pozornost, to roste, tak velmi dbá na své myšlenky a na svá slova. Četla jsem výpověď jednoho Tibeťana, který byl 26 let mučen Číňany a který odmítl o tom vyprávět. Řekl, že jenom pouhým vyprávěním, i kdyby tu věc kritizoval, soudil, odsuzoval, tak by dodával tomu mučení energii. Už jedno jediné slovo je účinné. Síla. My lidé západní civilizace tomu tak velkou váhu nedáváme. Co na jedné detektivce, na jedno vyprávění o krádežích politiků, na mluvení o křivdách, ubližování. Vždyť tím, že o tom mluvíme, se můžeme vyjádřit nesouhlasně a můžeme tak sami sebe ukázat v lepším světle. Není to o tom, že se potřebujeme proti něčemu udělat lepšími? Že můžeme vidět svůj život v porovnání s kriminálkou, s vraždou, krádeží, lží, alespoň v trošku lepším světle? Rozhodnutí nedodávat žádnou energii zlu, jak v pozitivně míněných snahách, tak v negativním boji, vám změní celý váš vesmír a změní náš společný svět. Nevěříte, že je možné jenom tím, že se od něčeho odvrátíte, takže to můžete změnit? Cítíte povinnost zastávat se dobra a bojovat proti zlu? Chceme-li dobro, nesmíme potírat zlo, ale konat dobro. Když proti zlu bojujeme, tak mu děláme tu laskavost, že ho prostě posilujeme. Dáváme mu svoji energii. Přece víte, že energie je všechno. Myšlenka, slovo i čin. Pokud necháme zlo být, nebudeme si ho všímat, necháme ho vyhnít, uděláme pro dobro mnohem víc, než kdybychom se zapojili do boje proti zlu. Je kolem nás spousta aktivistů bojujících proti něčemu. Vy sami jste jistě zapochybovali o sobě, jestli byste se neměli přidat a přiložit ruku k dílu, abychom změnili společnost k lepšímu. Je dobře, že jste stáli stranou. Zůstaňte tak dál a vyburcujte v sobě sílu pozitivního nastavení. Směřujte pozornost na to, co chcete, místo na to, co nechcete. Spojme se ne proti, ale pro něco lepšího. Začít můžeme u lidí, se kterými máme konflikt. Konfliktní partner nám dělá službu, učí nás přestat si všímat konfliktu, který vytváří on, a začít si všímat toho, co to rezonuje v nás. Proč nám to vadí? Co my na sobě máme změnit? Třeba je třeba vyburcovat sílu v sobě a takového partnera prostě opustit. Přestat se bát být sám. V každém případě bojem s ním a řešením konfliktu ho prostě nevyřešíme, ale posílíme. A na závěr si uvědomte naprosto zásadní věc pro váš život. Každý máme omezené množství energie pro život. Je na nás, jak tuhle energii využijeme. Jestli k radosti, posunu v lepší zítřek, lepší pocity, nebo se zahrabeme do problému většinou těch druhých. Volba je vždycky na nás. A tak volte moudře, komu a čemu věnujete svoji vzácnou energii. Žijeme přece proto, abychom se radovali a užívali si dary, které máme. Každou minutu si užívali život, viděli za sebou stopu a přínos pro druhé. Pokud nevíte o svých darech a neznáte, co dělat, aby vás to naplňovalo, hledejte
vtolerovat je láska na Akademii celostního zdraví. Děkuju, jste úžasní a my všichni to dáme.